Místostarostka paní magistra Drobná navštívila v minulém týdnu penzion pro soběstačné seniory na Cukrovaru a nový dům s pečovatelskou službou. Cílem návštěvy bylo seznámit se s jejich dosavadním chodem, protože rada města stojí před rozhodnutím o pobytových zařízeních, která spadají pod účinnost nového zákona o sociálních službách. V dalším využívání obou zařízení dojde ke změnám vyžádaných zákonem a rada města zvažuje všechna pozitiva a negativa spojená s nabízenými řešeními. Paní místostarostka rovněž chtěla vidět dnešní stav některých částí obou domů, u níž je do rozpočtu žádáno vyhrazení finančních prostředků na stavební úpravy nebo další vybavení. Chtěla by také zahájit diskuzi o možném využívání zahrady přiléhající k penzionu, která je seniory nevyužívána a mohla by příjemně posloužit maminkám s dětmi žijícími na sídlišti.